vážení pánové, já bych chtěla velmi srdečně vás přivítat na dnešní vernisáži Mariše Rivera. Jsem opravdu velmi potěšená, že se vás tady sešlo tolik. A mám z toho velkou radost. Já vás nebudu dlouze zatěžovat nějakým rétorickým, orátorským proslovem, ale nedá mi to, ale Liborovi určitě musím něco přečíst. Takže dokud to vydržte se mnou, já se budu snažit. Takže ještě jednou, vážené dámy a pánové, milí přátelé, dnešním svátečním podvečerem, prvním pátkem dřevu, který otevřená zářící stav očekávání předjaří, zahajujeme v prostorách Liberty Café výstavu Mariše Rivera. Můj úkol není zdaleka jednoduchý. Navázat na skvělou řeč autorovi manželky Niny z předchozí vernisáže nebude jednoduché. Ale zhostím se toho zcela odpovědně a hlavně s radostí. Pro Libora se malování stává životní nezbytností. A tak jen mohu přihlížet v úžase, jak pod jeho špatlí a štětcem vznikají emocionální obrazy, rozprostřené mentální krajiny i rozevláté postavy, které jsou plné duševních zážitků a tajemství. Před našimi zraky nám ožívají scény plné barevností abstraktního umění. Myšlenky autora chtějí žít svým vlastním životem a ožívají tudíž na plátnech jeho obrazu. Libor Ejer započal svoji výtvarnou etapu před několika lety a stále se rozvíjí. Prohlubuje, kombinuje a naslouchá. A proto se pro něj stává malování jasností, tak jak je pro něj přirozené dýchat, jíst, tak životně nutné je i malování. Malířství nalézá větší prostor k sebevyjádření. Vždy, když přicházím do jeho ateliéru, tak s napětím z očekávání, co opět nového uží a čím nezasáhne. Přivítáte Boda, člen rodiny a velmi přátelský pes. Mé kroky vedou do podkroví, kde všechno vzniká. Příběhy o životě, o tom, co auta odklopuje. Malíř sám o sobě je velice skromný a obdařený talentem, který je nespochybnitelný. Kombinací oleje a akrylových barev vznikají velmi zajímavá a hloubkou obdařená díla. Autor také čerpá v přírodě, kterou bývá často obklopen. Jeho velkou oporou je jeho rodina. A jak popisovala Mariešovi chvíle Nina, tak přesně se mi všechny ty scény jeho útěku k tvorbě zcela živě vybavily. Uchopit a definovat abstraktní umění se zdá nemožné. Jde o velmi různorodý směr. A proto taky dává tolik svobody a radosti. Autor vyjadřuje svá přání, pocity a zkušenosti barevnými skvrnami, geometrickými obrazci, liniemi a vrstvami. Opouští tradice konvencí, jde mu o to vytvořit jeden celek a daří se. Jindy použije prostěradlo k tomu, aby dosáhl svého, a postupně vytvoří fantastní a troufám si říct s novou představu svého obrazu. Zakončila bych tuto úvodní řeč velkým přáním, aby se tomuto skvělému umělci dařilo objevovat a tvořit, snít si své sny a se svým tradičním skromným úsměvem rozdával svou formu radost a zamyšlení. A nakonec, proč by si člověk neměl snít? Já děkuji za vaši pozornost a předávám slovo. Děkuji.
Katka říkala, že bych měl údajně taky něco jako říct. Tak za prvé ten pes není vodán, ale vodánek. Já jsem se tady k tomu napsal, protože to nevím. Takže já vás taky vítám na vernisážních obrazů, kde v kafe. Moc děkuji, že jste přišli a přeji, abyste si dnešní večer užili. Já bych poděkoval celému týmu Liberty Café za to, že zde mohu vystavovat a že vše perfektně připravil. Poděkování patří taky Katzenbovcové, nejen za uspořádání akce, propagaci, ale především za celkovou podporu. Jsem moc rád, že jsme se sebe s Katkou narazili, protože lidi s tak velkým srdcem moc není a je to na rozpočtové důležitosti. Velké díky patří Jindrovi s Ondrou, hudebník a básník, který nevím, kde je tady, kteří za chvilku budou na place. A největší dík patří samozřejmě mé ženě Nynůžce, ne že v něčím přispěla, ale dostal bych hrozně vynadaný, kdybych to neřekl. Můžeme tuhle věc. Tohle větu si tam ona napsala sama, nevěděl, ale a teď je něco o mně a mojí tvorbě. Když jsem s malováním začínal, tak mi jeden můj kamarád, malý je prosokář, zadal úkol, podle kterého se prý pozná, jestli budu dobrým malířem. Řekl mi, vezmi si papír a tušku a nakreslí mi vajíčko tak, aby ho chtěl z papíru vzít do ruky. Dělal jsem na tom asi 14 dní, vzal jsem dnem i nocí. Když jsem se po dvou křídech šel poklubit s mým výtvorem, tak mě kamarádová odpověď rozesmála až co dám. Řekl mi, chlapče, ty máš nárok na invalidní důchod. Proto přeju všem, ať si ukázky mého invalidního důchodu užijete. Díky a příjemnou zábavu. Moc ani znamená, že jste se tady všichni zhromadili, že může pořádat takovouhle výstavu a jeho tvorba je zábavná a vždycky se mu to dařilo. A jablko nepadá daleko od stromu, já bych se výjimka, sice máme jiný a odlišný styl kreslení, táta kreslí atraktivně a vždycky nechá na lidech, co z toho vznikne a já kreslím určitou věc, vždycky se snažím, aby to vypadalo tak, jak chtěl. A jsem rád, že tady můžu být taky a je taková výstava se může pořád. Děkuji vám. Tady pár svých autorských písniček, který jsou speciální tím, že je nikdy nebudete slyšet. Asi odvědnutý přímo výkus. Takže máte jedinečnou hranu.